Ahoj, dneska jsem si připravil takový malý, veselý unboxing. Pojďme se podívat na to, co tady máme. Jednak to jsou sprusunový tretry na plochý pedály, Crank Brothers Stamp, stejně se jmenou jako pedály Stamp. Tadyhle mám konkrétně Stampy Speedlace, teda s rychlotkaničkama a strap, z pásku na suvej zip. Red Grey, šedo červená varianta, pedály Crank Brothers Stamp varianta 3, takový v podstatě prostřední model. A do třetice je tady Helma Giro Source MIPS v červený lesklý barvě, jdem se na ně mrknout, co vy na to? Pojďme začít botama a pedálama. Crank Brothers. Jedna, druhá, dáme z krabice, čtyři dáme zpátky, tady je takový návod, instruktáž, jak velký pedály, small nebo large, podle velikosti boty, velikosti nohy, od nějaký 37 do 42. To jsou small pedály, od 43,5 do 48. Velký large, já mám 45, tadyhle v těch mírách, co tady je, 1,5, eur 45, takže já jsem jasnej, velký large. A je dokonce nějaká tabulka velikostí, 45, 1,5, 10,5, OK, to se najde teda webu, to není problém. Boty. Jak jsem říkal, je tady pásek na suchý zip, pod ním jsou tyhle ty stahovací tkaničky, takzvaně speedlace, vytáhnout, roztáhnout, vobout. Jazyk je na gumě, aby nikam neutek a aby se už asi nikam nehejbal. Když to zase zatáhnu zpátky, tady pod tím sucháčem je taková kapsička, kam se ta tkanička dá hezky schovat. Teď to dělám tak hala bala, utáhnu sucháč a je to dobrý. Tadyhle co, taková zajímavost, pogumovaná pata zevnitř, aby se bota nevyzouvala. Svršek je celý takový jako gumový lepený švy, tady by to dejchalo, tady nějaká perforace. Zajímavý je tadyhle ten třeba dvoubarevná pata a důležitá je podrážka z jejich vlastní směsí MC2, jestli se nepletu, match systém, aby si to mečlo, aby to sedělo k pedálu, ještě to tam přiložím, jak se k tomu dostanu. Takže takhle vypadají Crank Brothers Stamp Speedlace. Tak, druhý pán na holení pedály, vzal jsem si na to těpťátko na nohty. Cvak. Jeden. A ještě jedna, druhá páska. Je to tam. Ten pedálek. Tady si můžeme krásně ukázat, jak to sedí. Jak je ta podrážka vymodelovaná podle tvaru pedálu Crank Brothers, takže kdyby člověk opravdu byl, no a nevím, jestli to v reálu někdy takhle trefím přesně, ale je to hezký, ne, hezky se to zarovná, je to prostě Crank Brothers match systém. Co tam máme dál, jeden pedál, jo, co je třeba novinka, tohle je magnéziová verze, tady někde byla hmotnost 386 gramů pár, Trail Enduro Downhill, rozměr teda large, magnéziový tělo, velká varianta, vnitřní těsnění, to u starší trojky bylo zvenku, chromolibdenová osa, to je jasný, igus bearing, to je kluzní ložisko, tadyhle v té přední části, double cartridge bearing, dvojitý
kuličkový ložisko na druhém konci, nastavitelný piny, ale jsou taky jednoduchý. A řekl, že jsou větší, než byly u té starší varianty. A tady třeba bylo takový jako zdrsnění. To tady není, teď je to hladký, teď je to jenom tadyhle takhle jako trochu zdrsněný. Ale zase ty piny jsou vyšší, podle mýho. Trošku možná i jiný profil toho pedálu lehounce, než býval. Uvidíme, jak to bude fungovat v praxi. A malá drobnostka, tady je třeba malý R, aby člověk poznal pravý pedál. Jak se do toho dostat? Ještě jsem to otvíral. Trošku budu násilnej. Krabičku pak stejně vyhodíme. A druhý pedálek je hezký takhle. Pytlíčku. Poles. Takže já můžu ten pytlíček být třeba větší. Aby tam vešli oba dva. Aby to člověk měl takový cestovní obal. Tady je hezky napsáno Stamp 3. Tady logo Crank Brothers. Ještě nějaký příslušenství tam bude. Nic. Nějaký pokyny. User manuál. Samolepka. Tu si pak můžu někam lítnout. Na čelo si ji lepit nebudu. No a do třetice. Giro Source MIPS. Vybral jsem si velikost M. A takovouhle luxusně svítivě červenou. Tohle bude opravdu k nepřehlednutelný. Lesklá červená, bílej, inmout spodek, MIPS varianta. Tady je v podstatě klasický MIPS, který je integrovaný do stahování džiráckýho MIPS samolepka. Štítek vejškově nastavitelný. Hezký XT2 výstelky. Velká plocha vnitřní. Vzadu vejškově nastavitelný upínací systém. Nějakých 1, 2, 3, 4 polohy tady jsou. Kolečko klasický. MIPS Source. Taková. Až na tu barvu příjemně nenápadná, lehká enduro helma, trailová. Co tady píšou? Hmotnost 340 gramů u velikosti M, 55 až 59 cm. Pojďme to zkusit na hlavě. Povolit, já mám velkou šišku. Tak, utáhnu. Tohle klasická třeska. Nic složitýho. Štítek se plynule nastavuje, jestli tam trefím něco, co mi tak vyhovuje. Koukněte, jak to vypadá v reálu z různých stran. OK, to je dnešní unboxing. Tak zase někdy příště, až zase něco nafasuju. Čau.